Čistírna odpadních vod Brno Modřice, kalové hospodářství, zahušťování kalu. Ve stavební části byly navrženy nové objekty linky zahušťování primárního kalu. Jde o kruhové gravitační zahušťovací nádrže, čerpací stanici zahuštěného kalu, spojovací instalační kolektor a také přístupové silniční komunikace a zpevněné plochy. Čerpací stanice slouží k čištění a čerpání zahuštěného kalu ze zahušťovacích nádrží dále na stávající kalovou linku ke stabilizaci, odvodnění a sušení. Stavbu zahušťování primárního kalu na čistírně odpadní vod Modřicí jsme přihlásili do soutěže hlavně z toho důvodu, že se jedná o zahuštění primárního kalu pro celé Brno a jsou osazeny technologické zařízení, které splňují veškeré požadavky standardu Evropské unie a v České republice nejsou dosud osazeny na žádné čistírně odpadních vod. Zahuštění zapadá do koncepce čistírny odpadních vod v Modřicích a je napojena na stávající řízení a řídící systém v této oblasti.